den, já jsem Jiri Šilhánek, spoluzakladatel firmy MPM, která se nyní jmenuje Special Hobby. Firmu jsme založili v roce 1988 tyto modely tím, že jsem vyrobil originál a okopíroval jsem je v silikonových formách a odlili jsme malé série odlitků pro naše fandy a nadšence. V roce 1989 začali jsme dělat naše první sériově prodávané, to znamená vakuformové tváření už s odtiskami, které byly nevalné kvality a dokonce i s lehkými vstřikovanými díly. Jeden z prvních modelů byl Junkersu 88 štuka. Druhý model byl Mikolian M1, ruský vrtulník, který jsme vyrobili, ten byl. Zhruba v roce 1998 jsme vyrobili model McDonald FH1 Phantom, který byl taky vyráběný metodou short, ale už není dělaný metodou short run epoxidových forem, ale je z takzvaných galvanických forem, to znamená, že jsou to formy pokovené mědím.